u dalšího videa. A dneska tu mám hosta. Tomáše. Čau. Mám taky kanál Tomáš Blaha. Bez haček a bez čárek dohromady. Jo. Takže, já to mám prst. Ne, nemám. Měl jsem tam prst. Tak. A to jako bere kde? Dobrý, můžem začít hrát. Je to trochu nepříjemné, protože ta komora fakt. Tak nemusíš jako to držet až takhle. Já nevím, proč mi to šlo vidět, ne? Kde si to vidět? Dobře, co on tě ještě dva kudy. Ještě můžeš takhle? Tady si třeba ještě můžeš koupit nějaké ty, víš co? Já vím, o tom vím, no. Já znám, teď mám prst, jako to je trochu nepříjemné. Že já budu ovládat šipky a vlastně tam bude prst. Nebo, a on to bude pořád z toho, že jo? No. I když to přesunu tukám. Já. Jak to uděláme? Teď nevím, jestli vy to budete mít obracené, snad ne, jako, ale... No, tak ještě se to můžu přetočit, no, jestli to půjde. No, tak, řeknu, já vidět. Zkusím na to, no. Megin. Kdyby, tak, dáme ještě to... první závod. Protože ještě někoho tady čekáme, tak by mohli otevřít, aby to pak nepředával, takže dám Tomášovi první závod. Hmm. Kdyby někdo si stahoval tuhle tu hru a chtěl by vědět, jak se jim od nějaké to a krásné auto, tak co to je s tím zadkem, pro boha? Já vím, trochu se, řekni mi, já jsem se, někdo mě vyboural a právě jsem to tak rozhrvala. Už to v pár videích takhle je. Ježiš, to se ti seká, ty to já ani neumím řídit, pane bože, takhle. Pane bože, on se to nikdy nesekal, myslím. Nemůžeš najít to tím, že máš zapnutou Wi-Fi? Takhle, ne, to nejde. Počkej. To nevyšlo. Ježiš. Já to nevidím. Počkej. Na stop. Musíme to posunout. Dobré, už se to stalo. Dobrý, ještě jen co uděláme, tady musíme. To je blbe. Musíme Wi-Fi. Vypni Wi-Fi. Co se jí seká ten tato? Je to někdy dělám bez Wi-Fi. Dobrý, můžem. A teď můžeme dát zase. Počkej. Můžeme jet. Ne, víš to, uděláme to jinak. Začneme znovu. Jo, znova, protože jako to z toho nepůjde. Tohle se určitě asi omlouvám. Čekaj, já se vše podívám. Jo, no, ježiš, to kamera. A kde teď je? Jako ty ho takhle budeš vědět, z toho balkonu. To takhle uvidíš. Jako on bude sice tak, tak ho sice uvidím, ale se nechci jít ho pořád, takže... Už hraš? Bude se načítat, to je fakt otrava. Co? No, jako nevím. Já si myslím, že to jde kamerou. Hej, to by to blbě zatáčit, to by to jede úplně naopačnou. Co? Já vím, já jsem si už na to zvykl, ale ty to máš asi jinak. Ježiš! To je no, hrozné. Tak tady vám to asi neukázu, dámy a pánové, protože tohle jako... Můžeme to pak dát ti další závod a zkusit to bez kamery. No to bude asi možná lepší, no. Možná, že ta kamera, že to vlastně bere na tanku. Já to nestihnu právě, že to musí být plynulé, nějak já nestihnu si moc, tak jak jsem to chtěl ukázat právě, že já to pak nestihnu takhle si moc. Tak vypneme kameru, ne? Už teď. Já nevím. Tak dobré, jako, to kamerou to asi nebude. Hej, ty krásno. Já si myslím, že opravdu... Počas se mnou prát? On to tak nikdy nedělal. Hej, ale je divné, že oni utočí do tebe, ale... Protože do... Ježíš, oni se tam sejmuli sami. Oni se, oni utočí vlastně do všech. Hej, ale mi to přišlo, že oni do sebe nebudou útočit, ani do mě, protože to je jenom nějaký počítač, a oni fakt do sebe utočí. No právě, že... Pojď, takhle se to dělá. No, to jsem nechtěl. O, tak pořád můžeme jet. Jako jo, to je spíš to depo, kde se přizovají kola v rálu a si se opravují. Právě, že tam musí zastavit, jinak no, to nepůjde. No, dává se tam benzín a právě, že to, ale tady to tak není. A pak si ještě můžeš opravit ten zadek. Víš co, já bych si opravil to auto, protože jako takhle, nevím. Jako šlo by to. Já ne, dneska... ne, to se nevyšlo, to nevyšlo, dámy a pánové. Ale na tisku ne, necinkejte v toho hračku. Dobré, všichni jsou za náma skoro. Jsme, jako jsme devátí. Jsme osmí. Osmí. No tak sedmí. Počkej, jako kde byl ten další? Tak jako co to je tohle? Jsi ty jsme čtyři na to, ale... Hej, ty jsme čtyři. OK. A to bude zase devátí. No to fakt, že ne. Ale jakože co to dělá, že to tak byl... Ty jsme pátí a nikdo nás nepředjel. Co to je? Osmí a nikdo nás nepředjel. Devátí a nikdo nás nepředjel. Desátý a nikdo nás nepředjel. Víš co? Natočíme to znova, protože jako já nevím, jestli tohle půjde. Hej, jestli budu 12, tak to vypnu.
Co jsme třetí? No já teďka budem 12 a najednou první a teď já projedu cílem, ne? A já. Oh my god. Teď jsme druhý. Počkej, jaké kolo jedeme? Ne, já to nemůžu přesunout. Neposouvaj tím hlavně. Už se to vrací zpátky na vyšší číslo. Ne, ne. Já ti říkám, tablete. Jestli neposlechteš, tak se ti stane něco zlá. Co děláš? Já nevím, že to prostě seká. To je... Devátí. Tak, vyřešil jsem to. Možná, že to zkus to, tady něco to půjde. Zkusíme a... Teďka bude říct pan drak LPLJ. LPLJ se určitě. Dal jsem kanál, jakože všichni mají LP a LP jsem nechtěl dát, protože to mají skoro všichni. Tak jsem dal ještě LJ, což je část mojeho příjmení. Já jsem to nepotřeboval, ale já jsem dal moje Tomáš Blaho bez nesku čárek a dohromady na hotovo. Jo, já jsem tady chtěl dát to jméno, aby se to ještě nikdo nedozvěděl. No a ještě mám asi 9 dní. Teď nechci něco říkat, co mám s kůlkem, jako. Ještě mám docela čas. Jo, dobrý. Už se to neseká? Už se to moc neseká. Dobré, už je to v cajku, už je to, už to, to byla ta kamera, že asi to, víte, ta kamera prostě, on to asi z toho, protože to je vlastně to, ta selfie kamera. No protože já o tom právě nevím, protože já jsem ještě s kamerou nejatáčil, když jsem natáčil ty závodní hry. No právě, že ty jsi točil jen s tím sandbox, že jo? Jo, já jsem u toho mého posledního videa, skoro posledního. Mhm. Já tam jestli no, se natáčil. No, toho posledního to... videa asi z minulého týdne. Minulý týden se to myslím, že točil. Samozřejmě pak ještě vyjde nějaký speciál, protože kamarád mi koupil nějaký bonbon a to bylo strašně kyselé. Jo, to tak, dal i mě. No, tak já bych zkusil jako takovou challenge, víte? Jo, challenge. Ježiši, co to je? Kdo se tam to postavil? Já ti předy... Hajzl. Už víš, jak se to dělá, Lukáš, tak ho krásně před to. Přetáhni já před vím. Rameno. Já jsem se to jako naučil jako dost, ale ještě pořád ne tak, aby mě nevybourávali. Takže... Jako... Jo, no vlastně, když takhle ty jedeš a on ti takhle vybourají, že tak uděláš smyk, tak rychle mačkej šipku tady tu, víš. To ti pomůže. Mm-hmm. Počkej, zastavíme, ještě si obrátíme tato. Tak. Mě tedy, jestli jste to mě obrácené, jestli jo, tak se omlouvám. A ještě jedna důležitá věc. Nezapomeňte dát na můj kanál like a odběr a taky na Tomášův like a odběr. To bych byl rád. Ten má o dost lepší videa. O dost lepší kvalitu videí než já. Když vlastně hraju, tak se tam zeslabuje. Zvuk, co to je? Tak to je trochu tak zvaně bouračky. Počkej. Jo, je vlastně dobré. Já jsem se to týká. No, jedem. Jo, vybrám to. Umíš? Ale nejhorší je, že oni tě tam budou bourat, protože nemáš vlastně tu deku, takže oni jak tě chtějí předjel, oni se tak asi zkušení, že tě nabourají. Ale já to nechápu, mě nikdy nikdo nenaboural. A jako oni tě tak bourají občas. Já nevím čím to. Já to nechápu. Já bych zkusil ještě multiple, jestli to tak budu dělat i tam. Ale... Ne, mi to nešlo, já jsem to zkoušel, ne? Měl jsem až za tu dolfinu a normálně. On mi to, já jsem myslel v tom videu, že už to půjde. Já jsem to dál na YouTube Messenger. No, teď najednou pink. Někam to úplně hodilo pryč. Jo. A normálně jsem zase si musel vybrat nějaký závod. Já už se připojím na multiple. Můžem to zkusit, se podívám, kolikátí jsme. Kolik? Už 8 minut. 8 minut, no. Počkáme, až to zmizí. Počkej, ještě si zapnu Wi-Fi. Ale to zase bude zase sekat. No, tak... Já doufám, že ne. Ale tak zkusím. Já se to myslím už hrál s Wi-Fi a nesekalo se to. Takže můžeme... Aha, se to dají? Já se to nenatáčím a už jsem se připojil. To nevadí. Už tam jsou lidi. Ten možná už to bude. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jde na to. Já připojím na nás to nemůžu. Tady stát 10 korun za první místo, ani to je úplně slabé. Tak jako, mě už nevím fakt. Já jsem byl... Já jsem myslím nenatáčel, my jsme byli čtvrtí nebo třetí. V tom závodě, který jsme ale minule. No, to už jsme v multiplayeru. Takže, Lukáši, ono se to nějak googlilo, aby se to udělalo. Co? Ne, nějaký závodník, jak jsou jiné nemá. To je ta chyba na multiplayeru. Jak je tady to žluté, tak on přes to přeje, ale mají nějaký duch. Já vím, to je chyba na multiplayeru, že oni vlastně přejíždějí, oni se vlastně bourají, přejíždí přes sebe, to je ta chyba. Že oni to nemají doodělané. Ale
Hrej. To už asi stejně nevyhraju. Ne, dělám já panu, to jsem nestihl. To jsem asi podělal. Ne. Ty pro... Jak to? Počkej, ten není... Tady to nejde, on mě nemůže nabourat. On mi normálně nabourat do zadku, on mě přejel. Já vím, to je právě ta chyba multiplayeru. Hej, tak to je fakt ne... Chyba. Chyba toho multiplayeru, oni to nedomyšleli. Možná, že jste slyšeli zvonek dveří? No, pravděpodobně jo. No, že to hlavu strašně snímá. To když už tam nový televizi. Tak pojď. Ale on ví, hej, do za... Hej, jo, ale nemůžu nabourat, tak to mě ne... Vám nikdo nemůže nabourat, ale... No, a ty ho nemůžeš... Hej, tam někdo měl Golden Eru. Už. Kluci, no, tady nechci dát... Co, jak se to otáčko měl přetáčet? Přetáčel úplně. Vidíte, jak se přetáčí ten otáčko? Ne, to nejde. To právě rozjezdí se na tom nejhorší, že vlastně už mi prostě dávají bez rozjezdit, protože on to strašně takhle... Počkej, a ten druhý už byl před... To, ne, to nedává smysl, ale... Divné. Já jsem tady jenom na pár minut. Lukáš, no tak to už je moc. To už je moc, ale. Hej, víš, co se stalo? Právě, co někdo mě co se stalo? Někdo mě předěl. No. No tak dámy a pánové, tohle bylo divné. No má jen předěl, zmizel a je někde pryč. Kamerku, Lukáši, nikdy nehlej multiplayer, protože... Je to fakt dohrozný. To se ani nedá řídit skoro. A to vymblivneš ty. Jo. To natáčíme s Tomášem. To vůbec nejde. Já vím, my teď dáváme multiplayer, my jsme tam dali kameru, pak jsme jí dali pryč, protože to se to cekalo, to se úplně bugá, nevím co všechno. Ty to se ani nedá řídit. To boha. To hra? Ne. Kluci, ale všimněte si, že je to... Se dá říct, ale to se tam nejde v multiplayeru. Kolik máme? 12 minut. No já už to ukončím. No, já už to končilo. Jo, tak pak už asi nedáš na ten. Jo! A počkej, kdyby to bylo na Tomášovém kanále, to by bylo...